letišti v Praze. Já jsem nespala ani hodinu. Kačka nespala ani hodinu, já jsem spal 4, takže já jsem relativně vyspaný. Ráno jsme jeli na benzínku, koupil jsem si kafe, položil jsem ho na střechu auta. A co? Rozjel jsem se, zapomněl jsem na něho a pak jsem zjistil, že mám vlastně celý zadek špinavý od té kávy, tyjo. Mluvím jak hotentot, protože jsem unavený. Vojtík má furt strach, že nám to uletí, tak se furt chodí dívat. Už jdeme. Už jdeme? Odbavování gatey 161 až 164. Fakt? Tak už letíme. Teďka je do Londýna. Do Londýna a řekni i to. Televízky. Tak jsem našera na všechno a máme tady noční režim, protože už je u nás noc, tak aby jsme nebyli dopleteni. Říkal Vojtík. Jo, no, noční režim. A sedíme odděleně, to prostě, no, to už tam určitě bude. Jsi sedmá, natoč mi, jak až tady poslouchám televizi, jo? A jestli to jak, jakože pustí. Tak jakože tak. Tak si jak hrát sluchátka, které mi tady dali. A prostě... Opřu se o poždaře, které mi tady dali. Přikryju se dekou, kterou mi tady dali. Sluchátka mi tady dali a můžete se na cokoliv, i hudbu a tak. A vedle Vojtěka se strašně paní taková. On je srandovní, že úplně chudba meda, já říkám. Tak mi na paní je paní. Busy a ty nás odvezou k autopůjčovně. Ještě čekáme na ten náš a bylo to prostě uděsné a už se pak těším, až se osprchuju a tak všechno. Všichni vyzvedli auto, no tak to je to boží. Takže jedeme, takže první jízda naše. Naše úplně první jízda v celém našem životě v Americe. Tak, ty jsme na hotelu. Jsme přijeli, máme tady bazén. Jo, teď jsme přijeli. Konečně, já už se těším na postel. Takže první dojmy. Jo, v klidu. Hlavně vlastní koupelna. Ježiš, no bomba. Žádný smrad. Ne, v klidu. Je tady první den dneska. Tak uvidíme, jak to všechno zvládneme. To je naše auto tady toto. No bomba, parádní úplně. For a day, found in the aspiration of a body, we need our soul. Come and I'm put you in me, skinless cool, body without soul, come and I'm put you in. Takže vyrážíme někam na snídaní, protože mám strašný hlad, protože fakt jsme dlouho nejedli a... Eyes in a black shoe, I stay I you have no one to blame, cause they don't eat. Máme tady zdravou americkou snídaní. A já jsem si dělala tady, s kuřetkem.
Gladiátora. Svět, takže pořád v tom studiu. Tak jedeme, těšíme Universal se. Universal Studios. Tak uvidíme. Universal Studios. Připadáme jak na Kinectu, jak hrajeme, jak skáčeme na tom člunu. Ty vole. KIL skills, spook one. Come on, son, dig it. So, live it.
we can no longer guarantee its protection here on base. EVAC has made the run in simulations, but he has never faced field duty before, much less in combat conditions. A celebrity, left side, Teddy Bear Tech, hosting its movie Tattoo, directed by Seth MacFarlane. The movie stars Mark Wahlberg. Nepřímo ten dům, že? So, Tattoo is a movie for adults, but don't forget for the... Tady se teda točí filmy, a tam se teda něco točí. Dívej. Já ještě vidím v nějakém filmu Piru. Pak se tam něco... Tady je replika prostě nějaké police v New Yorku. V Lisonovi. A tady toto. Jurský park. I have some exciting news to share about Jurassic World. It is available now. Jo, to tak je aha. Jsme viděli, tady to bylo, že? You're gonna see part of Denver section on the back lot. Also on the left, notice a lot of the props that have been used in the area, the wagon wheels, Western, barrels, the crates, a prop is anything on a set that an actor would have. We have the largest collection of props in the industry, over 1 million.
rebar for each crop. That's how we keep track of them. But it is very, very easy to recreate the Wild West. Nothing to worry about. This could be a big one. Set from Steven Spielberg's movie. Chat from no boy, cause me don't have a plan for them. And it no mean I go say no man for them. Cause if I book them, I read and I treat we like clown. Who say we have to take it lying down? Knowledge is the power, we control the tower. And rival Elizabeth crown, yeah, things will be better. Up, up, Mr. Step, our elevator. Rise with the wind like a feather. Fly with the eagle, then me sing like a bird. Up, Mr. Step, our elevator. No matter what the time or the weather. A líbilo se ti dnešní den? Líbilo se ti, jo, ve studiu? Hodně. To bylo boží, že? My jsme totiž ještě mimo záběr byli, už tam se nemohlo točit třeba na Simpsonech. A na čem jsme ještě byli? Mimo záběr, já už se moc nepamatuju. To bylo tolik, že já nevím. A bylo to fakt boží. No ale i tam, kde jsme nebyli, víš? Nejna.